Kovář, Schofield, a teď se na to podívej, teď naprosto mimo hru. Na to, na co jsou diváci zvyklí z kanadsko-americké NHL. Dva Kanaďané a Jack O'Brien teď inkasoval. Tak Pino a Jack O'Brien přesně po kanadském vzoru dokázali zvednout plzeňskou Čes arénu z ledu ze sedadel. A Adam Pino přesně věděl, co bude následovat. No, ale vidíte, co to dělá se stadionem. Tady je třeba jako kdyby Pardubice vedli 10-0, to může hodně nakopnout domácí tým. 4-1 ještě stále není neřešitelná situace. Tohle jsou momenty, které opravdu zvedají tým někam úplně jinam, než se nachází. Tady jsme viděli, že ten souboj byl jednoznačný. Tam padla facka, padla na sále a bylo po souboji. 1-2. Jak by řekl Pavel Richter, jedna krátká suchá a šlo se domů. Zajímavé na tom bylo, že